Tak co? Já vás zdravím u dalšího videa. Dneska jsme opět v Tetově. Já jsem včera dosel tamhle ten kus a jak jsem se zmiňoval ve videu, dneska jedu postříkat. Teď mě jsem hodil agronom, protože ten traktor s postřikovačem dneska stáhnu na dvůr. Postříkáme to a vypadneme. Tady mám schovaný zase u ty kukuřice. No. Dětka jsem dal tady ke zdi. A dneska tady máme tohle 6R-ko. Koukám, nechal ještě krabici s postříkem. Jak se sem zase mám blíst, ty, když se ještě mám zouvat. To tady nechci pošlapat. Koberec, ty vole. Tak jo. Tak. Já si jenom pojedu tam za roh namíchat. Naberu vodu, postřik mám tady, zbytek mi dovez. Tady teda u těch obrazovek u John Deere, nebo asi jinde, tak každý říká, že lepší to startovat hned na první dobrou, nastartovat dřív, než naběhne obrazovka, že ty obrazovky pak trpí, takže říkají to tady kluci, říkají to servisáci, možná jsem to viděl i někde, kdo to říkal, vzměl ve videu. Je prostě lepší natočit a nedělat to tak, že bych klíčkem to obrazovku načet a pak až startoval. Říkal mi to i servisa jako od Amazonky, jak tam mám já ten to Amatrona, tak taky jsem tam nastavil, aby se to nezapínal s klíčkem, takže si to prostě nastartuju traktor a zvláště to furt vypínám. Takže tak no. A ještě zima, tyhle, když tady fouká ten ventilátor. Takže já si jdu nabrat vodu a vyrazíme hnedka na pole. Takže já už mám namícháno. Jak vidíte, tady už kluci včera stihli něco přikrýt. Dneska budu pokračovat. Byla to teda doba, než tam natekla ta voda tou jeho hladičkou, ale už to máme. Já se kouknu, jak to tady Kuba má, kde skončil a navážem na to. Tohle to je prostě na hovno ta souvrať, to je uskákanej. Tady to bylo vynechávaný kvůli pivotu a tady jsme takhle. Myslím, že on tady přes 5 hektarů. A kluci už přijeli, tamhle právě jsou utahat plachty. Tak a já tady jedu dodělat ten zbytek, kde jsme přesně začali včera set. Tady jsem si ji označil, tady začíná ta odrůda Nagasaki a taky jsem tam říkal v těch mezerách, tak tady je právě ta mezera a to je prostě blok na tu plachtu. Mezitím jsou prostě dvě frézy, 6 záhonů. A já pak podle toho musím jezdit, no. Takže
Takže jdeme na to, no. Zase po roce. Po roce jdeme stříkat. Je to, jak to měl ty otáčky? Veničce to měl, jo, na 15 veničce. Tady teďka, aby fungoval tady ten amazoniácký joystick, tak se vždycky muselo tady vlíst do sem. A tady se muselo, to už jsem já potvrdil, když jsem míchal, když jsem měl čas, ale tady se vždycky musí potvrdit, aby fungoval. Nevíme, proč předtím to nemuselo, pak tenkrát od nějaký doby se to muselo, nevím proč. No. Asi tady když tak ještě pracovní monitor a on tady má v Ačku asi 5,6, co udělal včera a já si vynuluju Ačko, Bčko, mu nechám to celkový. Já si stejně začnu souvratí, abych si to mohl celý pole uzavřít a Takže myslím, měl to. Mám to správně? Hej, jo. Ve dvojice má postřikovač. No a dneska bych rád pozdravil do videa klubky Zemžan. Já tam shodou okolností taky znám mechanizátora Aleše ze Sovětic, známe se přes hasiče, takže zdravím Aleše, jestli kouká od nich někdo, takže dneska zdravíme Mžany. Já si budu muset teďka rozložit jenom tuhle půlku, abych to mohl. A postřikovače dneska budu muset stáhnout, kvůli tomu, jednak tady teďka, nevím, minimálně 10 dní nebudem, což by jako nevadilo, protože by tady mohl být, ale on co bude dělat v poneděli nějaký atest nebo nějaký test postřikovačů, tak jako kvůli tomu, jenom, ne že by byl potřeba. Zapneme si section control. Jdeme na to. Je to vlastně hodně vysoko. A teda souvratě nemám rád tohleto objíždění dokola, protože to prostě, ramena jsou zamčený, takže to tam prostě nejsou odpružený, musí tam hrozně trpět. Člověk nemůže jakoby tolik jet, protože se bojí o ty ramena, tím pádem to nedává, prostě ta dávka není taková, prostě jak člověk tu rychlost mění. Tohle to nemám rád, no. Lepší je na skladovkách, když jsme dělali ty souvratě, když se souvratě zatáhnou a zasejou normálně do kola, tak to je lepší, nebo když by tady někdo zatáhl nějakým diskáčem nebo čímkoliv, nějakým kompaktorem, ale tohleto je jako fakt příšerný, no. Dávku tady dáváme, to jsem říkal v každém videu, dávku dáváme 300 litrů do téhle zeleniny. Pak záleží podle situace, třeba někdy dáváme 200, když třeba prostě by to líp vycházelo, nebo když spěchám, nebo takový, že jo, ale jinak 300 litrů vždycky. Tady stříkám prostě první půďák. Tady se fakt jako nedá jet, to je... To není ani na 10 km tady ta rychlost, to je příšerný prostě. Už tady mám dokonce i docela teplo. No, než jsem to napustil, tak se ten traktor krásně ohřál.
Tady už jsme si pak... Tady už jsme pak blbli, tady už za... bez toho, bez těch mezer, tady už plachty nebudou. Já už mám souvrať v obětou, hranici zamčenou, je tady teda těch necelých 12, 11,5 hektarů. Už jen tady pojezdím ten zbytek a bude to za chvilku hotový. Tohle jako pole špatný není, tady vychází klínek, dobře no, je tady pár sloupů, ale máme horší, daleko horší. Takže tak no a jinak taky jsem to říkal, jak tady jezdíme v těch záhonech, takže na těle těch 18 metrů to prostě krásně vychází, když se jezdí každý 8. To vychází na celý, to je akorát. Akorát jsme kvůli kačenám jsme limitovaní na 7 záhonů, takže když jsou natažený kačeny, tak musíme jezdit každý 7. No a tady teďka kvůli těm plachtám musím jezdit každý 6. Protože prostě mezi těma mezerama jsou dvě jízdy a prostě to furt musí vycházet, abych jezdil furt v tom bloku. A aby mě to pak nevyšlo náhodou do té mezery nebo něco takového, takže jezdím každý 8. No. Každý 6. No. Tak, takže takhle a prostě nevýhoda tohohle, takhle těch souvratí, jak děláme, to skládání na každém konci. Já to tady stejně radši to, protože tady zase keř a zbytečně bych to tady táhal přes keř a zvedat to, to je pro mě rychlejší to složit. Teď jsem to přejel o ten jeden záhonek. Takže jsme tady. To zase rozložím. Jako prostě to není, ten postřikovač není prostě asi dělaný na to, aby se to furt takhle rozkládalo a skládalo, ale na to, co to, co mám já ten starý, na to, co to rozložilo a složilo, tak jako to drží, no. To je prostě specifický. Taky bude změna. Bude další změna v těch vlogách s tím, že ty si tam všimli, jak tyho často takhle tady nadávám na to všechno. Asi už nebudu moc tolik, protože tam furt mám, pak tam něco poslouchám na firmě a majiteli se to nelíbí, dobře chápu, no tak jako je to jasný, já vím, že to někdy přeháním, jenže já prostě to jenom tak říkám, tak jak to tady je a jak nás, nejenom mě, ale nás všechny tady ty traktoristy, tohle to tady, jak to tady štve, prostě to tady úplně specifický podnik. S něčím jde něco dělat, s něčím nejde, prostě kdybych fakt měl říct popravdě, co se tady děje, tak jako to by člověk ani nevěřil a to radši ani všechno říká nebudu prostě, ale takže tak, takže nebudu to už takhle říkat, protože se mu to nelíbí, nelíbí se jim to nebo tak a jako byl jednu dobu taky byl kvůli něčemu hodně vytočený, no tak si nezadělávám na zbytečný problémy, tak to budu nebudu ten svůj názor nebo to tu pravdu radši jako takhle moc ventilovat, takže jo, jako je fakt, že jsem to takhle někdy přeháněl, no dobře, ale to nebudu říkat nic radši, no. Tady taky budem skládat, já teďka momentálně jezdím 12, mám tady tempomat na 12. Tady mám označený tím pytlíčkem, že bude končit odrůda Nagasaki a tam bude zase Laguna. Tamhle kluci roztahujou, není jich jako mnoho, všichni víme, co se děje. A přijeli ty naši kluci, co přes zimu odjeli na Ukrajinu, tak prostě se nevrátili. Bůh ví, jak to tam s nima je a prostě tady chybí prostě, no. Takže to bude takový zajímavý ještě. My musíme tady pracovat s tím, co máme. Když to přeženu, tak prostě 30 Ukrajinců, co třeba by mělo přijet, tak nepřijedou. Tady jsou vlastně ty, co tady zůstali přes zimu,
plus jako to jsou samý ženy, které jsou právě na lince, no a kluci, co dělají závlahy a ostatní, tak právě se takhle vracej koncem února. Bohužel se stalo, co se stalo, a přijet nemůžou, no. Já si myslím, že takhle na ukázku by to dneska asi stačilo, že by to bylo všechno. To je jenom jako jsem chtěl na začátek sezóny ukázat tetov a něco z toho setí trošku a ten následný postřik. Takže tímhle bych vám chtěl poděkovat za sledování a zase se uvidíme v dalším videu. Takže se mějte a čau.